stále sledujete Dobré ráno z ostravského televizního studia. Vy, co jste právě vstali, tak vám ještě jednou přejeme s Lubošem hezké a pohodové ráno. A jak už příspěvek napověděl, řeč bude o mapách. No to dobré ráno vám přejeme tentokrát nejenom s Markétou, ale také s panem Jaroslavem Burianem z katedry geoinformatiky Univerzity Palackého v Olomouci. Dobré ráno vám přeji. Dobré ráno. Hezké ráno a hned první otázka. Mě by zajímalo, jaké mapy vůbec existují a co všechno můžeme z mapy vyčíst. Tak těch map existuje opravdu obrovské množství. Každý běžný člověk se s nimi setkává prakticky každý den. Když dneska zabrouzdáte na internetu, ortofotomapy jsou hitem posledních několika let, turistické mapy, autoatlasy, to jsou naprosto samozřejmé věci. Vedle toho ale existuje celá řádka, řekněme, map pro odbornou veřejnost nebo spíš pro ty přímo odborníky, jako katastrální mapy, územní plány, nebo jsou to potom opravdu specifické mapy, jako jsou mapy pro slepé nebo nějak zrakově postižené tyflomapy, nebo to můžou být různé plastické mapy, různé anaglyfické mapy, nebo například mapy, které má v podstatě každý člověk ve své hlavě. Tak já jsem si dával otázku, co všechno se asi na katedře geoinformatiky učí, nicméně teď už jsem možná kousek dál, protože jenom těch typů map, které jste nám vyjmenovali, opravdu velké množství. Zajímá mě, jak se taková mapa, a teď si vyberte jakoukoliv z těch jednotlivých oblastí, vytváří. Vzpomínám si, jako děti jsme si malovali mapu od domečku k druhému domečku, od chalupy k chalupy, ale tak předpokládám, že tak jednoduché jako v těch dětských letech to není. Určitě to tak lehké není. Každopádně to, co jste popsal, je přesně ten typ jakési mentální mapy, kterou má každý člověk ve své hlavě. Někdo ji má, řekněme, trošičku podrobnější, když tím městem chodí hodně dlouho. Nicméně takhle se mapa určitě netvoří. Na úplném začátku dá se to v podstatě rozdělit do nějakých čtyř základních fází. Na úplném začátku si každý ten kartograf nebo člověk, který tu mapu vytváří, musí ujasnit, pro koho ta mapa bude, v jakém bude měřítku a zejména k čemu bude sloužit. Potom v druhé fázi musí zhodnotit, co vlastně už dnes je k dispozici, jestli vůbec musí jít do terénu, začít něco měřit pomocí nějakých teodolitů, GPS přístrojů a podobně. Počkejte, ale jak to nám řekněte, musí dnes vůbec jít člověk do terénu, když už těch map je opravdu tolik, nebo stačí sedět v kanceláři a říct, tohle překreslíme, tohle uděláme trošku. Strašně to záleží na tom, jaký typ mapy chcete vytvářet. Když dneska budete chtít vytvářet mapu, řekněme nějakou tematickou, která bude vyjadřovat počet obyvatel v nějakých daných státech, tak tyhle informace už prakticky pořád jsou a do toho terénu se skutečně vůbec nemusí. Na druhé straně, pokud budete chtít vytvořit přesnou topografickou mapu nebo i turistickou mapu, kde neustále jsou nové občerstvovací stanice, nové cyklostezky, nové turistické stezky, tak v tu chvíli samozřejmě do toho terénu jít musíte. Já si pamatuju, ve škole v zeměpise jsme tvořili mapy v rámci písemky. Jsme například dostali prázdný obrys České republiky. Zakresla jsem pouze Prahu, Brno, Ostravu a až. Nic jiného. A to bylo zadání, nebo to byla ne, to bylo, výsledek? To byl můj výsledek, to byla moje představa. A do větších těch jsem se nepouštěla, ale mě by zajímalo právě, jak jsou ty dnešní mapy jako přesné. Ta přesnost, ono tady ruku v ruce jde přesnost se spoustu dalších věcí, jako je aktuálnost, podrobnost a zároveň také měřítko. Je jasné, že když budete mít podrobnou mapu v měřítku 1:50 000, což řekněme ta klasická turistická mapa, tak ta samozřejmě je podrobná a dá se říct, že je i velmi přesná, ale hodně vliv na to mají věci, které se mění prakticky každý den, protože velmi těžko se vystihnou věci, když si nějaký podnikatel založí nějakou restauraci, tak samozřejmě tahle informace, než se dostane do těch map, nějakou chvíli to trvá. Jak výzva všem podnikatelům, nezakládejte si restaurace, kazíte mapy. Samozřejmě opět s nadsázkou řečeno, mě ale zajímá jiná věc, dnes doba GPS, navigací, na co potřebujeme mapy a co potom bude dělat katedra geoinformatiky, až GPSky převálcují úplně všechno? Já ještě než odpovíte, nepřeválcují. GPSka nahlásila jeď doleva a tam nebylo kam, takže já si myslím, že ta mapa pořád bude aktuální. No, pokud bych měl odpovědět jednoduše, tak pokud by skutečně ty papírové mapy zanikly, což si myslím, že rozhodně nezaniknou, tak by potom katedra geoinformatiky dělala ty digitální mapy pro ty GPSky, takže nebojím se o to, že bychom neměli v budoucnu co dělat. Každopádně, jak jsem již naznačil, myslím si, že ty papírové mapy pořád tady vždycky budou a vždycky byly. Přiznám se, že i já sám mnohem častěji raději sáhnu k té papírové mapě, která není nijak vázána na to, jestli mi dojdou baterie v GPSce. Nemusím se soustředit na malý displej, ale mapu si můžu roztáhnout, jak potřebuju, složím si. Já mám na opačný příklad, zase vzít si plánek nějakého velkého města, řekněme třeba Prahy, který byl vždy kreslen na ty 80-stránkové atlasy a teď tam listovat pro nás méně zručné, kteří mají menší přehled, to není vždy úplně ta nejlepší varianta. Určitě máte pravdu.
Určitě máte pravdu, uvedl jste v podstatě jeden z těch dobrých příkladů na to, kde se hodí, kde se třeba hodí GPSka. V podstatě dneska plány měst do mobilních telefonů, to znamená ještě menších zařízení, než jsou GPSky, začínají být již naprostou samozřejmostí, takže určitě toto je jedna z možných využití. Co se týče auta a chození po městě, to mám orientační smysl dobrý, ale jednou jsem se teda roztahla takhle jako mapu a říkám si, kde je sever. Takže jsem stejně vůbec nevěděla. No, možná se budete divit, ale třeba ve Spojených státech se dokonce vyrábí mapy pro ženy. Co jste tím chtěl říct teďka? Neberte si to zle, ale myslím to v tom smyslu, že je, řekněme, obecně známo, že ženy mají trošičku horší orientační smysl než muži. A dělají se například ve Spojených státech autoatlasy, kdy si tu mapu neustále otáčíte podle toho, jakým směrem jedete, což je ten klasický úkaz, co dělá většinou žena vedle muže, který řídí. Takže v tomhletom směru je i na tohle myšleno z pozice kartografů. Myslím, že jsme teď potěšili, zaujali všechny diváky i divačky, každý si našel své. Děkujeme. Užijte si den a někdy zase na viděnou. Postupujeme vysílání dál od map, míříme k domácím mazlíčku Miláčku.